Vždycky první řada budou tleskat, protože je to vlastně v podstatě o nich. Mám to sama zažila, když jsem se koukala na hranost českých písní a musím říct, že mě hrozně moc potěšilo, že tato píseň byla asi 3 týdny nebo nějakou dobu byla jako třetí nejhranější česká píseň, co se rádí týče, takže pro mě obrovský úspěch. Děkuji hrozně moc, uvidíme se třeba v Brně na turné mém, anebo někde jinde, ráda jsem vás viděla a ještě jednou děkuji moc. Thank you.